Eliška to zapomene, když bude vypředu. Takže jsem Peťa. Ty. Tak já vás potřebuju tam být prostě všecky, že jo? No, musíte se zcuknout, běžte dozadu všecky a nenuďte mě k tomu, abych vás postavila všechny. Eliška může jít až, může jít tam, protože tam seš furt vidět a ty tady nejsi, ty seš, ty běž tam. Ještě, no Linda by mohla zůstat stát tam, kde teďka stojíš. Tak, Eliška ještě trochu tam, Linda tam, ty trošku taky, Peti, tak, výborně. Tak a teď jste tam všichni. A ono už se to točí, budou tam mají moje keci, to je nejlepší vždycky. Tak. Tak počkej si.